Tak ráno nás probudilo krásný sluníčko. Tady jsme posnídali a jdeme se podívat. Támhle v lese je zřícení na hradu Himburg. Je to u Štítova. Takže prej ještě před 100 lety tady byly pozůstatky, dneska už je to hromada kamení. Hrad stával mezi dvěma skalama. Tady je to třeba dobrý jít s dětma, protože vlastně od silnice to není tak daleko, ani to není nějak náročný terén. To jsou prostě zápasník. A i tam bylo ohniště, takže i buštík se dá tady opéct.